Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve 2 restauracích a motelu za městem. Bill z motelu se minule s platbou opozdil, protože měl nějaký problémy. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Možná jsi slyšel něco o tom, jak zločinci odírají obchodníky pod různými hrozbami. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za svoje peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Minulý měsíc třeba tady Sam a Pauli vyřešili v celku závažný případ násilí v jedné rozkošné restauraci. A myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude Pauli a Sam. Je to jen běžná rutina. Řekni Ralfovi, ať ti dá nějaké auto a můžete jet. Ano, pane. No a my se spolu napijeme. Co říkáš, Franku? Tak čaute, som tu zase ja, Mine. Dneska to bude diel z Mafie. Ideme vyberať dane alebo niečo také. Že zajdeme si najprv pre zbraň k Vincentovi. Sa mi zdá. Tak, v minulom diele som mal pustenú hudbu a mal som tam autorské práva, tak dneska som si ju vypol. Ahoj, Vincenzo. Potřeboval bych nějakou bouchačku. Zdravím tě, Tome. Stačilo by ti tohle? Jasně, dneska ji stejně nepoužiju. Tak, zoberieme si zbraň. Odložíme. Ideme teraz s Ralfom. Nazdar, Ralfe. Jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký fáro. No, dal jsem dokupy to, co si posledně přivez. Je to dobrá mašinka, Tome. Má skoro 60 koní a jede slušnej 120. Má 4stupňovou převodovku a posilovač brzd, prostě paráda. Taky jsem koukal, jak by se dal co nejlíp otočit. S tímhle jsem taxikařil, do toho se umím dostat, Ralfe. Dobře, pak tady mám ještě jeden kousek. Má nějaký 40 koní a jede skoro 100. A ideme za Ralfom. Asi. Není to žádný zázrak, ale na dobrý pojíždění to stačí. Do něj se dostaneš snadno. Stačí si vzít tady tu věcičku a tadyhle strčit, chvilku tam s tím štourat a jak to cvakne, máš vyhráno. Je to úplně jednoduchý. Dík, Ralfe, to se bude hodit. Takže si stačí zobrať palec, šťourať tam trochu, píchať a máme vyhráno. Tak. Samoklada, bežná rutina. No tak, dneska som dal Rust 2. Som takisto dneska natáčal aj 3, ale tak som zistil, že sa mi zastavilo nahrávanie, tak som to nechal tak. OK, nejdřív pojedeme do jedné restaurace na Central Island. No, takže ideme do Central Islandu, banky alebo do čoho, neviem teraz.
na tom stojím, dobre. Vypadanie. Co stojíme? Říkal jsem stát! Co stojíme? Pane řidiči, spáchal jste přestupek. Budu vás muset pokutovat. Promiňte, pane. Dobře, pane, tady jsou peníze. Doufám, že už se to nebude opakovat. Si podávajú prázdne ruky. Ešte to je. Ale nejde znám, ale to neviem ďalšie. No, toto nezastavíme. Zastav! Tady, to je ono. Tak, zaparkujeme. Si ho počkáme. A nie, policajt. Myślę, że co było. Tak, zaraz podawajmy. A teď do Hobokenu, do baru Pompeje. Se k vám vrátím na to. Pane, to už je váš druhý přestupek. Budu vás muset pokutovat. Už druhý. Opravdu se omlouvám, pane. Som ešte len 40. Doufám, že se to už nebude opakovat. Ne, možno dvakrát. Dobre, tak fajn, tak sa k vám vrátim. Keď tam dojdem. Tak fajn, tak sa vrátim, keď tam dojdem. Tak fajn, som späť. Ale to som došiel do toho. Tak. Dobre, tak toto vyberieme. Tady to je, zastav to mnou. Co to děláš? Přejel si to, vrať se kousek. Tady to je, zastav to mnou. Tak. Padaj. Vypadni po ty prachy. Tak, teraz si tu počkáme. Tak, o čom by som sa s vami pokecal? Viete čo, že ani neviem.
Už jde. A teď se pojedeme provětrat na venkov. No, to Jedeme se do tam Klárkova vrátím, motelu za až městem. tam dojdem. Tak, som späť. Počkej tu na nás, Tome, za chvíli jsme zpátky. OK. Tak my jdeme na to. Zapneme si cigáru. Trpíme počet 2 výstrely. Počkaj sa mi. Dobre, tak ich bolo viacej. Zatraceně, Tome, já kurva, koupil jsem to. To bolí. Pane bože, Paulí! Vyřiď Salieri, muže, odteď je to tu naše. Už se tu nikdy neukazuj, nebo skončíš hůř než tví kámoši. Maj sama, chtějí z něj vymlátit nějaký informace. Dostaň ho tam odsud. Ty ale potřebuješ doktora. Musím tě někam odvízt, chápeš? To počká. Nejdřív sám. Do hajzlu s běžnou rutinou. Tak jdeme. Sakra, nemůžu tam sama nechat. Měl bych se vrátit a dokončit to. Som musel ja to povedal, ale tak. Čo už leží? Určitě tady někde je. Tak jedno viem, že tam ten jeden cere. Tak my si zatiaľ pôjdeme zobrať Thompsona. To už nemôžeme otvoriť. Takže ak prejde, toho sejmeme. Počkáme, kým sa vysere. Prach. Tak, počujem, jak splachuje a... A ideme dole. Tak, nič nepočuli. Ne. Do prla. Opakovať. Tak, dáme to ešte raz. Dáme to ešte raz. Nič super, ale som hovoril, že budem to nadávať. Tak sa vyser. Tak to bolo lepšie. Může být. To som hore. Rychle, všichni ke mně! Hej, všichni ke mne. Ešte páči, koľko nabojov som do neho dal. Pojďte ke mně, tady je! Pojďte sem, máme tu malý problém.
Magnum. Som sa trošku netrafil. Aj tak u seba nič nemajú. Tak tam je nejaký debil. Zmrt. Tak, prebijeme. Takhle ne. Chci skončit. Tak. Skáp. Zoberieme si toto. Thompsonka. Ne. Uberiem všetky zbrane zo zeme, alebo aspoň ich vyberiem. Nebudú tam žádné náboje. Vstávej same, je po všem. Ten tě teda zřídil, kamaráde. No nic, půjdeme. Neboj se, to bude v pohodě. Doktor tě dá zase dokupy. Ty máš přece tuhej kořínek. Jo. A tak prd. Nebudeme dávať malé zbraně. A je to. Za chvíli jsme v autě a už bude klid. Nehejbej se, parchante, nebo to do tebe našiju. No tak, opovaž se něco na mě zkoušet, mě nebojebeš. Jasně, kamaráde. Hlavně v klidu. Všechno je OK. Klidně běž. Nic se neděje. Opovaž se něco na mě zkoušet. Ne, má naše prachy. Dostaň ho. Ideme. No, chytím, nebojte se. Aspoň dúfam. Aj karamba. Nám uteče, vidíte. To nebude dobré. Aha, tak nie. Co to je? Toto sa mi na tým páči. Chcem mu zostaviť v tom nevedľa, Musím to dodať, že som doplnila. To prospektuje, no chcete. Ale som vyšla v tom 30, lebo tam je kopec a... Neviem, čo chodím. Asi ne. Tie veci, čo on dáme. Ideme. Nemáme to opakovať. Tak fajn, tak dáme. To zopáknem. A jak budem za ním, tak sa ozvem. Fajn, som späť. Nie. On ma zabil! Tak toto nedám. Toto nedám. Tak, toto vypadá nádejne, že... Dáme auto. Auto ma to kryje. Jestli tohle byla jenom běžná rutina. Zvědavej, co bude příště. No.
Tak to by sme aj mali. Počkáme, pokiaľ sa nám tu načíta. Tak takhle jsem do toho spadnul. Nejdřív obyčejný řidič a najednou ze mě byl vážený chlapík. Přišlo vám normální zabíjet lidi? Obvykle z toho nikdo nemá moc dobrý pocit. Ale víte, já nepatřím k těm týpkům, co se udělají, když vidějí krev. Nepotřebuju násilí k životu, ani nevyhledávám konflikty, ale taky nemám žádný výčitky. Oni s náma prostě chtěli vyjebávat. Tak jsme vyjebali my s nima, bez pardonu. Prostě mi to bylo jedno, nezajímal jsem se o osudy jiných lidí. A i kdybych se zajímal, tak se na to dá zvyknout. Všichni říkají, že jde o biznis. Rodina drží pohromadě. Je to změna po tom, co žijete sám a každý na vás kašle. Najednou máte úctu všech lidí, co potkáte. Všichni vědějí, že jim můžete pomoct, ale i pěkně posrat jejich život. Takže se vám každý snaží zavděčit. A co policie? To vám prošel takovej masakr jen tak? Neměli jste žádný problémy? Vy přece děláte u policie, tak byste to měl vědět. Určitě víte, že mafie ovládá celé město. Rodina Salieri vydělává přes 25 milionů dolarů ročně. Noviny toho byly plný, ale nikdo nic neviděl. Pokud chtěl zůstat naživu. Úředníkům jsme vypláceli každý měsíc 6 000 dolarů. A vaši lidi na to zvysoka kašlali. Důstojníci od poručíka nahoru měli chlast za režijní cenu a v případě zvláštních akcí samozřejmě dostávají platky, jak od Salieriho, tak od Morela. Případ uzavřen pro nedostatek důkazů. Někdy pro nás dokonce policajti převáželi zásilky chlastu. Řekl bych ale, že o tom jste musel někdy slyšet, ne? A co vaši dva přátelé? No, byli na tom líp, než by se mohlo zdát. Salieri měl pro svoje lidi hodně dobrýho doktora, který se navíc neptal, kde přišel Paulík k té díře v noze. Za pár týdnů byli v pořádku. Jediný, kdo nám dělal starosti, byl Morello. Chtěl se stát nejvyšším kápem, což samozřejmě Salieri nemohl dopustit, pokud se nechtěl nechat někým ovládat a stát se jenom tím druhým vzadu. A to on samozřejmě nechtěl. Víte, donem se člověk stane kvůli touze pomoci. Nezávislý na jiných zákonech než těch, který si sám vytvoří. Tak je to, pane detektive. Aby nemusel poslouchat nikoho, jako jste vy, aby byl jenom svým pánem, nezávislý na policii, státu, prostě na nikom. Proto se stane člověk donem. Salieri a Morel ale byli dva. A oba dva chtěli mít všechno. Zatím se dělali jenom takový menší naschvály, ale každý věděl, že až to rupne, bude to ostrý. Rozdíl mezi těma dvěma byl ale v jejich způsobech. Slyšel jsem o Morelovi takovou jednu historku. Omlouvám se, pane, já nevím, jak se to mohlo Ty stát. idiote, víš, co já jsi jsem udělal? nechtěl jsem. Víš, kolik stojí tohle auto? Já jsem měl pomalu, pane Morello. Já nevím, jak se to... Chceš snad říct, že já jsem naboural do tvého auta? To ne, pane, já jenom, opravdu, já jsem chtěl jsem... Žádnej bastard mi nebude překážet cestě. Salieri si prostě budoval respekt jako obchodník. Takže každý věděl, že se ho nemusí bát, pokud nebude dělat to, co nemá. Taky věděl, že když bude něco potřebovat, může přijít a pan Salieri mu rád poradí a pomůže. Tak si Salieri dělal přátele, často pomáhal lidem z různých malérů a to samý čekalo od nich, když bude potřebovat pomoc on sám. Když ho někdo podrazil, je jasný, že se s ním nemazal. Protože když ho někdo podrazil, porušil jasně daný pravidla a všichni věděli, co je v takovém případě čeká. Morello byl ale cholerický bastard, který si budoval svoji pozici násilím. I jeho přátelé se báli. Kdybych si měl vybrat mezi Tuberou a Morelem, asi bych dlouho nepřemýšlel. Tak, pre dneska by to bolo všetko. Ak sa vám tento diel páčil, tak dajte like, poprípade odber. A ak nie, tak dajte dislike. Keď dávate dislike, tak povedzte, že prečo. Tak, čau a vidíme sa pri ďalšom videu.